Rusko je kolébka šokujících nápadů. Události, které se tam dějí v dnešní době, jsou však nic oproti tomu, co se v sovětském Rusku stalo během druhé světové války. Vědci se rozhodli, že se pokusí zařídit, aby vojáci nepotřebovali spát a tím se ušetří finance. Vynalezli proto Nikolajevův plyn, který měl omámit centrální nervový systém. Užitečnost plynu bylo ale potřeba vyzkoušet. A na kom jiném by se zkoušel lépe, než na osobách sedících ve vězení. Základem celého experimentu měla být snaha vynalézt způsob, jak omezit nutnost spánku u vojáků. Výhody vojáků, kteří nepotřebují dlouhodobě spát, jsou zcela zřejmé. Přineslo by to úspory v počtu vojáků, protože by nepotřebovali střídání, posily by pak mohly být rozděleny jinam, kde by jich momentálně bylo více potřeba. Blížil se konec druhé světové války, vojska byla na všech frontách značně vyčerpaná a jakýkoliv trumf, navíc takový, by dokázal znatelně zamíchat kartami. Z tohoto pohledu se dá připustit, že by k takovému pokusu skutečně mohlo dojít. Vězni, kterým bylo slíbeno, že pokud podstoupí jeden experiment, propustí je na svobodu. Nikdo jim neřekl, že se bude jednat o 30 dní bez spánku. Nikolajevův plyn, silnou závislost, ztrátu osobnosti a konečnou smrt. Následující události byly zaznamenány zbývajícími členy týmu vědců, kteří nebyli dopadeni KGB. O věrohodnosti článku se můžeme dohadovat. Jako zdroje byl však použit Deník, jehož obsah se dostal na veřejnost jen díky úniku informací. Látka, o které se dovídáme jen velmi málo a téměř výhradně ve spojitosti s ruským spánkovým experimentem. Tento plyn měl být vyroben na zakázku právě k tomu, aby potlačoval potřebu spánku a udržoval vojáky v bdělém stavu. Pojmenován je prý podle váženého vojáka Felixe Nikolajeva. Dávkování plynu pokusným osobám podléhalo přísným pravidlům protože ve větších dávkách se očekávala jeho toxicita. Experiment však ukázal, že měl i spoustu dalších vedlejších účinků. Sovětští vědci provedli 15-denní experiment, během kterého udržovali pět subjektů ve stavu bdělosti. Tento pokus je známý pod názvem The Russian Sleep Experiment. Subjekty Jimiž se nedobrovolně stalo pět vězňů, kteří byli v průběhu druhé světové války označeni za nepřátele Sovětského svazu, byli po celou dobu experimentu drženi v hermeticky uzavřené místnosti s regulovaným přívodem kyslíku a Nikolajevova plynu. Bylo velice důležité kontrolovat poměr Nikolajevova plynu a vzduchu, neboť N plyn se při vyšších koncentracích stává toxickým a pro subjekty by to znamenalo otravu a následnou smrt. Subjekty byly umístěny v místnosti s velkým množstvím knižních publikací, lůžkem, tekoucí vodou, toaletou a zásobou sušeného jídla v takovém množství, aby mohlo všech pět subjektů přežít po dobu jednoho měsíce. V době, kdy experiment probíhal, ještě neexistovaly kamery, které by bylo možno kontrolovat a ovládat nadálku přes stěnu. Do místnosti byly proto zavedeny mikrofony a vizuální kontakt zprostředkovávalo pět palců tlusté okno. Všechno probíhalo hladce. Aby vězni souhlasili s experimentem, slíbili jim za jeho podstoupení a pozitivní výsledky svobodu. Samozřejmě to byly lži a na svobodu by je nikdy nepustili. Jejich vzájemné interakce, rozhovory a činnosti byly monitorovány a bylo zjištěno, že diskutují především o svých traumatických zážitcích, které prožili v minulosti. Celkový tón jejich konverzace se v průběhu následujících čtyřnů zhoršoval a zhoršovala se také jejich nálada. Po pěti dnech začali vězni protestovat proti místu, kde byli drženi, podmínkám, kterým byli vystaveni a proti dalším faktorům. Všichni také začali být silně paranoidní. Paranoia je duševní porucha, která se vyznačuje bludy a chorobnými představami o vlastním ohrožení. Přestali spolu komunikovat a namísto toho začali šeptat do mikrofonů a proti sklům. Zvláštní bylo, že se všichni domnívali, že získají přízeň a důvěru vědců tím, že budou donášet na jejich spoluvězně. Vědci to zpočátku vysvětlovali jako vedlejší účinek experimentálního Nikolajevova plynu. Jeden z vězňů začal náhle křičet. Neustále běhal po místnosti a křičel z plných plic. Tento stav trval neuvěřitelné tři hodiny. Taková námaha hlasivek však způsobila jejich fyzické poškození a i přesto, že se vězeň snažil zoufale dál křičet, vydával už jen občasné skřípavé zvuky. Patrně nejvíce překvapivé však bylo to, jak na tuto událost reagovali jeho spoluvězni, respektive jak na to vůbec nereagovali pokračovali v šeptání do mikrofonů, dokud se do křiku nepustil další vězeň. Další dva vězni pak vzali knihy, stránku po stránce ušpinili vlastními výkaly a lepili je do okna. I hned poté, co vědci ztratili vizuální kontakt, utichl křik i šepot vězňů. Vědci kontrolovali mikrofony každou hodinu, aby se ujistili, že fungují správně. Mysleli si totiž, že není možné, aby se v uzavřené místnosti s pěti lidmi uvnitř neozývaly žádné zvuky. Spotřeba kyslíku však naznačovala, že všech pět subjektů musí být naživu. Objem spotřebovávaného kyslíku, který spotřebovali vězni, odpovídal množství, které by spotřebovalo pět lidí vystavených těžké fyzické zátěži. 14. den ráno se stalo něco, co nikdo nečekal. Vědci se rozhodli, že musí od získat odpověď za každou cenu. Použili proto interní telefon a vyzvali vězně. Otevíráme komoru, abychom mohli zkontrolovat mikrofony, Odstupte od dveří a lehněte si na zem, jinak budete zastřeleni. Souhlas přinese jednomu z vás svobodu. K překvapení všech jim však někdo velmi tichým hlasem odpověděl. Už nechceme být osvobozeni. Mezi vědci a vojáky, kteří financovali a zajišťovali tento projekt, se rozhořela debata o dalším postupu. Po několika marných pokusech o opětovné navázání komunikace se konečně rozhodli komoru otevřít. Stalo se tak 15. dne o půlnoci. Místnost byla vyčištěna od Nikolajevova plynu a naplněna čistým vzduchem. Hned na to se však ozvaly protestující hlasy vězňů, Tři různé hlasy začaly žádat, ba dokonce prosit o obnovení přívodu plynu. Místnost byla otevřena a sovětští vojáci vstoupili dovnitř, aby z místnosti vyvedli subjekty. Vězni však začali křičet hlasitěji než kdy dříve a stejným způsobem reagovali i vojáci, když poprvé spatřili to, co se v místnosti skrývalo. Čtyři z pěti subjektů zůstali naživu přestože stav, ve kterém se subjekty nacházely, se dal jen těžko považovat za živé. Zásoby jídla zůstaly od pátého dne netknuté. Odpad, respektive odtok uprostřed místnosti, byl ucpán kusy masa ze stehen a hrudníku zesnulého vězně a v důsledku toho se tekoucí voda hromadila na podlaze. Hladina sahala do výše čtyř palců a nikdy nebylo přesně stanoveno, jak velkou část z kapaliny na podlaze tvořila krev. Všechny čtyři subjekty rovněž vykazovaly poškození kůže a svalové tkáně. Poškození masa a také kosti trčící ze špiček prstu vězňů napovídali tomu, že byly rány způsobeny manuálně za použití rukou, nikoli v zubů, jak vědci původně předpokládali. Bližší studie zranění založené na lokalizaci a směrech zranění prokázaly, že většinu, neli všechny zranění, si způsobili subjekty sami. Jednalo se tedy o sebepoškozování. Vnitřní orgány, které se nacházely v dutině břišní pod hrudním košem, si všichni čtyři vězni vyrvali z těla, Zatímco srdce, plíce a bránice zůstaly na svém místě, svalové tkáně obklopující hrudní koš byly vyrvány, odhalující fungující plíce v hrudním koši. Všechny tepny i vnitřní orgány zůstaly neporušeny, pouze se nacházely mimo těla subjektů. Vědci viděli, jak zažívací trakt všech čtyř subjektů pomalu tráví svůj obsah. Vzhledem k tomu, že zásob jídla se vězni téměř nedotkli, bylo více než jasné, že tráví maso, které si sami vytrhali z těla a v průběhu nocí i dnů pak jedli. Většina vojáků byla ze zvláštní jednotky, která pracovala přímo pro ústav. I přesto však mnoho z nich odmítlo vrátit se do komory pro vězně. Ti totiž neustále křičeli, aby je nechali v testovací komoře a střídavě prosili a požadovali, aby byl do místnosti znovu zaveden Nikolajevu v plyn, jinak prý usnou. Když se vojáci pokusili transportovat subjekty ven z místnosti, narazili na jejich tvrdý odpor. Subjekty se pustili do zuřivého boje. Jeden voják zemřel poté, co mu subjekt probodl krk, další voják vykrvácel, když mu další subjekt svými zuby ukousl varlata a následně poškodil stehení tepnu. Celkem pět vojáků, kteří byli svědky těchto úmrtí, spáchalo krátce na to sebevraždu. V zápalu boje si jeden ze subjektů přetrhl slezinu a téměř okamžitě vykrvácel. Zdravotníci se ho snažili sklidnit pomocí sedativ, avšak to se zdálo být nemožné. Dostal dávku séra DMT, která přesáhla desetinásobek běžné dávky a stále se rval jako neskrotný bík. Mlátil kolem sebe tolik, že jednomu z lékařů zlomil ruku a několik žeber. Když jeho srdce bylo i dvě minuty poté, co vykrvácel, v jeho žilách už proudilo více vzduchu než krve. I poté však pokračoval ve křiku a házel sebou po dobu dalších tří minut. Napadal každého, kdo se pokusil k němu přiblížit a neustále opakoval. Víc! Stále tiším a tiším hlasem, až nakonec úplně utichl. Zbývající tři subjekty byly pevně spoutány a převezeny do zdravotnického zařízení. Dva subjekty s neporušenými hlasivkami neustále prosily o Nikolajevův plyn, aby zůstali vzhůru. Subjekt, jež utrpěl největší poranění, byl přijat na jediný operační sál, který se v budově nacházel. Během příprav na navrácení všech orgánů na původní místo se ukázalo, že je subjekt imunní vůči sedativům, která mu dali, aby se sklidnil. Když přinesli anestetikum, začal se i přes pouta zuřivě bránit. Málem se mu podařilo přetrhnout čtyři palce široký kus kůže na zápěstí a to i přesto, že mu v pohybu bránil 200 liber vážící voják. Na to, aby subjekt uspali, potřebovali jen o trochu více anestetik, než bylo zvykem. Ve stejný okamžik, kdy jeho oční víčka klesly, se mu však zastavilo srdce. Během pitvy se zjistilo, že subjekt měl v krvi třikrát více kyslíku oproti normálním hodnotám. Svalové tkáně, které zůstaly na svém místě, byly značně potrhány a bylo zaznamenáno celkem devět zlomenin, ke kterým došlo během zápasu s vojáky. Většina zlomenin byla způsobena obrovskou silou, kterou svaly na kosti působily. Druhý přeživší byl první subjekt, který začal křičet. Jeho hlasivky byly poškozené a nebyl tak schopen protestovat proti zákroku. Jediné, čeho byl schopen, bylo nesouhlasně třást hlavou, jakmile byly přineseny anestetika. Když však někdo opatrně zmínil, zdali by nebylo možné provést operaci bez anestetik, pokynul hlavou na souhlas. Po celou dobu šestihodinového zákroku, během kterého byly jeho orgány navráceny na původní místa spolu ze zbytky masa a kůže, pak zůstal v absolutním klidu. Chirurg, který vedl operaci, několikrát prohlásil, že by mělo být klinicky možné, aby pacient přežil. Jedna vyděšená sestra, která asistovala chirurgům, vypověděla, že se na rtech pacienta objevil úsměv vždy, když se jejich oči setkaly. Po skončení zákroku se začal pacient rozhlížet po místnosti a začal hlasitě chraptět a sípat, když se během zmítání pokoušel promluvit shodujíc se, že to musí být opravdu něco důležitého, dali subjektu tušku a papír, aby mohl svoji zprávu napsat. Bylo to jednoduché. Pokračujte v řezání. Zbývající dva subjekty podstoupili stejnou operaci, rovněž bez použití anestetik. Lékaři jim však v průběhu operace podávali paralyzující látky. Chirurgové zjistili, že je nesmírně těžké operovat, když se pacienti neustále smáli. Jakmile byli paralizovaní, mohli chirurgy pouze sledovat očima. Účinky paralýzy však odezněly za nezvykle krátkou dobu a pacienti se tak zanedlouho opět pokoušeli vysvobodit spout. Zároveň začali znovu požadovat Nikolajevův plyn. Vědci se také pokusili zjistit, proč se subjekty sebe poškozovaly a proč tolik chtějí zpátky plyn. Odpověď byla u všech téměř stejná. Musím zůstat vzhůru. Zábrany, ochranné prvky a pouta u všech tří subjektů byly posíleny a subjekty byly umístěny zpět do komory, čekajíc na rozhodnutí, co s nimi bude dále. Vědci, kteří čelili hněvu ze strany vojáků, kteří zajišťovali experiment, zvažovali možnost eutanázie, tedy uspání subjektů. Vrchní velitel XKGB však viděl jistý potenciál a chtěl vědět, co se stane, pokud by subjekty znovu vystavili účinkům Nikolajevova plynu. Výzkumníci silně protestovali, avšak nakonec se museli podřídit. Než komoru znovu uzavřeli, připojili subjekty na EEG a vypolstrovali vězňům pouta, aby je mohli mít dlouho nasazená. K překvapení všech se všechny tři subjekty přestali vzpouzet, jakmile se dozvěděli, že budou znovu vystaveni plynu. Bylo jasné, že se museli velice přemáhat, aby zůstali vzhůru. Jeden ze subjektů, který mohl mluvit, si hlasitě pobrukoval. Subjekt, který mluvit nemohl, napínal i přespouta ze všech sil své nohy, nejprve levou, pak pravou a pak opět levou, aby nějak zaměstnal svůj mozek a neusnul. Zbývající subjekt držel svou hlavu nad polštářem a rychle mrkal. Byl to první subjekt, který připojili na EEG a vědci užasle pozorovali jeho mozkové vlny. Byli v normálu více než v nenormálu, ale občas z neznámých příčin vykazovali rovnou čáru. Vypadalo to, jako kdyby opětovně prožíval klinickou smrt. Vědci se všichni soustředili na graf a tak přihlížející sestra byla jediná, kdo viděl, jak se pacientovi oči zavřeli ve stejný okamžik, jako spadla jeho hlava na polštář. EEG začalo i hned vykazovat hluboký spánek a pak naposledy zobrazilo rovnou čáru, když se jeho srdce zastavilo. Poslední subjekt, který mohl mluvit, začal ihned křičet, aby byla místnost uzavřena a napuštěna plynem. Jeho EEG vykazovalo stejné prvky, tedy rovné čáry, jako u předchozího pacienta, který právě zemřel. Velitel vydal rozkaz, aby byla komora se dvěma subjekty a třemi vědci ihned uzavřena. Jeden ze tří jmenovaných vědců ihned vytáhl zbraň a střelil velitele mezi oči. Pak obrátil zbraň proti subjektu, který nemohl mluvit, a rovněž střelil. Namířil zbraň na poslední subjekt, který byl stále připoután k posteli tak, jak ho vědečtí pracovníci zanechali, když utekli z místnosti. Nebudu tady zavřený s těmito bytostmi, ne s tebou, křičel na muže připoutaného k posteli. Co si zač? Dožadoval se odpovědi. Chci to vědět. Subjekt se usmál. Což pak si tak lehce zapomenul? zeptal se. Jsme vy, jsme chaos, který je v každém z vás, který neustále prosí o svobodu ve vaší nejhlubší zvířecí mysli. Byli jsme to, před čím se každou noc skrýváte ve svých postelích. Jsme to, co se stává tichem, když odcházíte do nočního přístavu, myšleno usínáte, kam nemůžeme jít. Vědec se zarazil, pak namířil zbraně na srdce pacienta a vystřelil. EEG začalo vykreslovat rovnou čáru, zatímco pacient tiše vydechl. Je pro vás více neuvěřitelný samotný příběh nebo to, že mu někteří lidé skutečně uvěřili? Věříte? Věříte?